Sports. Vocabulary. Fotbal. Soccer. Fotbal. Cricket. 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 Basketball. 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 Hockey. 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 Tennis. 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 Volleyball. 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 Baseball. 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 Golf. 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 Americký fotbal. Football. Americký fotbal. Rugby. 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 Badminton. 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 Atletika. Track and field. Atletika. Plavání. Swimming. Plavání. Box. Boxing. Box. Cyklistika. Cycling. Cyklistika. Lyžování. Skiing. Lyžování. Zápas. Wrestling. Zápas. Surfování. Surfing. Surfování. Házená. Handball. Házená. Lezení. Climbing. Lezení. Bojová umění. Martial arts. Bojová umění. Bruslení. Skating. Bruslení.